Ladi, pojď to. Uměl bych nástup! Postřel váš potom! Dojděte si pro zbytek věcí a přijeďte zbytek posádky! Pane Bože! Mohli pomocí bubnů pohybovat vojáci v poli, jak se mohli svolávat, a nebo jinak dorozumívat. Důležité upozornění. Vzpomněl jsem si. Omlouváme se dopředu všem školeným i neškoleným hudebníkům, neboť my jsme skupina hudebně nevzdělaná. Bacodí, my jsme skupina hudebně nevzdělavatelná, takže ty hlavičky v těch řádkách s těma nožičkama nebo ocáskama, jak se to jmenuje, nám vůbec nic neříká. No ty jo. Jo, ty. To už je potom taky notebook. A to už je něco ale úplně jiného, ne? No, to je jedno, jsme hudebně nevzdělaný, nevzdělavatelní, ale s o to větším nadšením do toho řežem. Nabíjte, hopla, no všichni, hopla, hej, hop, ha, hop, Jsem tu. nabít a do lidí, hopla, a hop. A hopla. Tak buďte. Říkal, hle, já jsem celé. Hop. Jo, díky. Máme připravení? Oni neuvidí. Neuvidí. Tak už si já jsem zjistil, že jo. Tak jo, tak jdeme na to. První rána, jeden. Dobrý. Druhá rána. Tak jen pišti, to je ono. Třetí rána. Čtvrtá rána. Jako kdyby to do tebe bouglo. Pátá rána. Vážení přátelé, a s tímto se s vámi loučí na historickou šermu Fetrfektýři až z dalekých českých Budějovic.